Vlož to jako, jako nikdy. Pober to všechno. Hlavně ty červené věci a modrý. Tak. Dej to sem. Koule, granáty, náboje do tohohle, do tamtoho, do všeho. Už mám zase plný životy. To je ono. Tak, už jen 600 metrů a jsme tam. No už jen. No to ještě bude bolet. Už jsme přes půl hodiny dneska, to bude hodinový. No tak vyskoč to! Ty vole, on nevyleze normální placku. Ještě tamhle ta potvora velká, jo. Ty taky vzdechni. Ježiši! Ono to po mně střílí. Tak jo. Jako ty čary zárdí mě taky štvou. Trošku to pokoulíme, ne? Padej! Tak, trošku OP, ale... Dobře. A jedem. Pojď mi, tyhle ty mrky taky musíme sundat, nebo co? Jo, hlavně tyhle mrky. Do prčic! Tak pánové, jste tady na řadě, je to v pohodě, dělám na vás. Ale ty životy nejsou moc good. Uložit tyhle ty rakety, uhnout. Ty vado. Masakr! Já už zase nemám čím střílet. A jsem mrtvej. Doufám, že jsi mi to uložil nějak normálně. Víceméně. S žádnýma životama. Co mám dělat? Co mám dělat, sakra? Přežít by to chtělo. Musím se stáhnout hodně dozadu životy. Tak. Já tady asi nemůžu, no prostě nemůžu moc mluvit, to nejde. Tak, vy buďte v klidu.
A ještě tam jsou tamhle ty kopita. Co s váma? Tak, vy se vyklidněte. Ještě musím uhýbat tamtěm. To je nemožný toto. Zůstat v pohybu. Trev ho. Pojď, pojď, pojď. No tak, už to bude. Vydrž to. Já jsem si nevzal ty. Upečte se, prasata. Ty vado, oni mě zatlačili až nakonec. To není možný tohle. Tak to je, jsem rád, že jsem to nakonec začal hrát na tuhle obtížnost a ne na tu těžší. To bych se tady z toho doslova posral. To se nedá snad ani dojet, ne? Tohle je správný spray. Ty varo, tyto ty kopita. Uhni, nechně bejt. Jak vás mám ty vole dát normálně? To je hovadina, tyhle ty kreténi, já je nedokážu zabít nějak lidsky. Tohle bude problém. Já nemám čím. Já musím tou raketou, to jinak nepůjde. Tohle mi nevydrží. Čím, ty vole. Už jsou tady. Dělej vem ty rakety, protože jinak jsem háj. Tak a klid. Jestli přiběhne nějaký hovado s kladivem. Tak jí skoupí. Tak. Postupně, chlapci. Hotovo.
Ty krávo. Trošku jsem rozjel pepernější výrazy, ale to se nedá svítit. Málo životů, to je normální u Siriusema, ale potřeboval bych je. Teďkon zničit tamhle ty potvory lítací. Rotačák se bude hodit, ale chtělo by to ty životy, protože bez nich jsem nahraný. Na mě letí milion raket takhle. Tamhle jsou životy. Tak, rakety letějí furt. Tak, hlavně tam doleďte. Bacha, nelítej do nich, ty vado. Dobrý, teď se stáhnu. Jedno spadlo. Tak, safe. Co ty? Mohlo bys jít dolů, ne? Musím pro náboje. Pro ty rakety aspoň. Doleď tam, prosím. Tamhle někde byla taky krabice, ne? A je tu. Tyhle ty rakety jsou od těch, ne? Od těch pitomců se štítama. Dobrý, je to na zemi. Hotovo. Aspoň zatím. Fajn. Odsejpá to. No, odsejpá, jde to. Něco se děje. Děje se toho dost teda. Tak. 500 metrů a jsme tam. Pak mi dejte všechno nuka, mini nuka, takovýhle věci. Teď už mi neházejte nic pod nohy, prosím, jo? Myslím, že tohle stačilo, bylo ho toho dost. To už to bylo trošku až moc, si myslím. Tak. Co to je tohle? Tak, a tohle je ta obrovská masakrální bitva. Normálně mám jít mezi ně? Tak jo. Tohle je ten začátek, kde končíme. Máte skutečný model nebo mě proběhnete? Nemáte model. Co ten tank, můžu ho proběhnout? Ne, tank má model. A střílí? Tak, tamhle ty monstra jsou živí. Tak, dejte mi všechno, dejte to sem všechno. Ty varo, fakt mi to dalo všechno. Dejte mi to všechno a několikrát. Všechno je plný. No tak úplně všechno mi to nedalo teda. A
ale teď můžeme jít dopředu. Ty slepice jsou dost živí na to, aby umřeli. A co vy tady? Můžu se prostě jenom... Nemůžu to projít. Musím počkat, až ta linie půjde, půjde furt dopředu. Davaj, davaj, davaj! Konečně jsme v té velké bitvě epický. Kam já teď mám jít? Jo, veď útok. Tak jo, vedu útok. Laserem vedu útok. Mám nějaký, nemám žádný gadgety, nic nemám jakoby, co bych mohl použít. Postupuje to. Ta si mě nevšímá, ta si mě nevšímá. Postupujem, všichni postupujte. Jo, oni fakt postupujou. Akorát je to strašný bordel. Nevím, na koho se mám soustředit. Asi na ty velký. Pojďte dál, pojďte dál. Já tady umírám, ale. Vy nepostupujete. Chlapci, braňte mě. Jak to mám postupovat dopředu, ty vado? Tři. No tak, pojďte dopředu, útočte. Jak dlouho ještě musím tady jíst ten útok? Říkej mi, že teď to půjdu zase od toho stanoviště, no to víš, že jo. Tady musí být nějaký checkpoint. Čistá metrů prostě musím jít dopředu, jo, ale to nejde tak jednoduše, jak se řekne. Což se zkusím proběhnout. To je asi sebevražda, jako všechno ostatní. Jsou... Ty malí vojáci jsou živí nebo ne? Hele. Tyhle ty šmejdi malí nejsou živí. Všichni teda, některý jo a některý ne. Já jich potřeboval, aby ten laser byl plný, ale já ho nedobiju.
prostě musíme postupovat. Jo, ono je to nezamězdí všechny. Ale potřebuji, ať postupujete se mnou, hoši. Bando! Běžte dopředu, já musím se stáhnout. Vy útočte, já se jdu trošku vyléčit. Uvidíme, jestli to má smysl se vracet. Tak, pojďte. Ty malí mi nic nedělají, některý. Útočte dál. Já se potřebuji dobít. Potřebujeme leteckou podporu, no to si piš. Už je tam. Tam vzadu nahoře je ten šéf. Tak, padejte. Tohle vypadá trošku nadějně. Tohle už vypadá, že se trošku něco děje. My se skutečně dostáváme dopředu. Ale já se budu muset trošičku vrátit zase. Trošku to doplnit. Tak doplň to do killa. Co ty tam? Jo počkej, on se tam vždycky ukáže. Moment. Až se tam ukáže, tak já ho zkusím trefit. Jasně, už to chápu, to je prostě boss fight a on je... Musím jeho sejmout. No, on nejde sejmout. Pojďte dopředu. Vy šmejdi, prostě musíte je... Já to nechápu tady. Já myslel, že ta fronta bude postupovat. No ona postupuje, ale musím být vepředu, jinak oni neutočí, že jo? Já to tak moc neberu. Tenhle konec, jako vypadá to dobře, ale je to... Není to dobře udělané. Já nechápu, co mám dělat totiž, no. Musím to střílet takovým způsobem, aby jsme se dostali prostě dopředu. Ale... Já nevím jak. Tak, všichni postupujte. Kde jsou ty tanky? Když tam máme tanky, proč je nepoužívat?
tady toho frajera. Pojďte, pojďte, postupujte. Škoda, že mi tady nedali nějaký ty gadgety, které by se daly použít. Já tady umřu. No. To je skvělý, no. Mě ten konec začíná dost nebavit. Já vůbec nevím, jestli se něco... Jestli to dělám teďko dobře, nebo ne. Dostávám strašně na prdel. A jakmile se teďko stáhnu, tak oni... nic nedělá. Co ty, šéfe? Dostane ji vůbec? Hm. On má furt plno. Nic jsem mu neubral. Hm. Já se bojím toho, že jakmile se stáhnu, tak. Tak oni vlastně nepostoupí a stáhnou se taky. A když to takhle projdu, tak tam vcítnu. To není možný. To přece nejde vyhrát tohle. Tady něco musí být, co já musím udělat. To můžu zaminovat, ale to je tak všechno, co s tím můžu. Postupujete, nebo co děláte? Tam je to stanovisko, že se můžu vrátit, ale prostě to nejde. Já se nemůžu přestat starat o ty velký. Ty malý mě takhle ukoušou, to prostě... Já to nechápu. Tady jsem klidně mohl udělat dva nebo tři díly z toho, tyjo. Tak jo lidi, já jsem se byl podívat, jak se to tady má udělat, protože vážně nevím. A já to tady ukončím a necháme snažení na příští díl, protože vy se fakt musíte probít tam dozadu a můžete se vracet. Takže pro dnešek je to všechno, chtěl jsem to tady ukončit, ale bylo by to moc dlouhý.
Pravděpodobně jsem i tento díl rozdělil na dva, protože to prostě jinak nejde. A uvidíme se zase příště. Díky za zhlédnutí, čus bus a čáko bágo příštích videích.